Takže čo sú jedané Michal vidieť do dalšieho? Zahráme Penrun a zahráme se. No, hrajú zase venku. Jak obyčajne. A jde o to, že je z jištou školu. No, nevím to. A zabíš lidi ostatní. Když seš, no, teď jsem noob. No, legendární. Já jsem legendární, byl jsem poslední. No. Víte, že jste teď slyšeli bouchání. Byl mě někdo krát auto, ale... Pohoda. Když je někdo chráne auta. Pohodě. Jsem to v pohodě, to mi to nevadí, ale nevím, co to bylo za bouchání. To nevím, ale myslím, že to bylo krát než auto. To bylo bouchání. To je někdy krát než auto. Taky. Jako. To ne, že ne. No vidíte, to už bouchá. Nebo někdo se nemůže dostat do auta svého, tak prostě bouchá do něj a omlouvám se, že teď mám jiný hlas, ale jako já to dělám schválně kvůli tomu, aby se mysleli, že jsem dospělej. Chápe to? Jo, doufám, že jo. A... to je fajn. No to není fajn. Jo, to bylo 8. Viděli jste to? To bylo 8, já najednou jsem 9. Z toho věřím. Jo, a sázejte lajky, dejte třeba. Pokud tady dáte 5 lajků, tak natočím další video s Penrun. Je to hrozně citlivá hra. Rozhodně doporučuju si tu hru stáhnout, protože když se nudíte, tak je to, a je to návykový. Samozřejmě je to návykový, já hraju jen návykový hry. No ne, možná vyjde nějaký videjko s PUBG. Jsem se rozhodl, že budu natáčet PUBG. Protože to by neměl rád PUBG. Jsem si ho stáhnul, prostě bych chtěl udělat videjko na YouTube. A zabil jsem se jako ten týpak. To je občas život, no. To je karma. To je karma. Jdeme si odevřít dárek. Tak, odevíráme. 40. A dneska bych si chtěl koupit lajkovou tušku. Protože já ji ještě nemám. A... dneska by se to musel propracovat. Chyba. No jako, youtuber není lehká práce. Jako hoši, myslíte, že youtuber je lehká práce? To si jenom myslíte. A vy tam se lehko učkovi? Tak se nebojte, budu. Já to postříhnu. Jak jsem to. A promiňte, že jste slyšeli nějaký řeči, protože jo, a nemám mikrák, takže mě moc neuslyšíte. Jestli vám to nevadí. Myslím, že ne. A teď je reklama zrovna na tohle. Co si nedáme, jinak bychom se museli poznat na reklámku a potom já to mám těžký. To je jako nastříhat. Jako mě nastříhat to nemám těžký, ale pokud byste chtěli videjko, já vám ukážu, jak stříhat videjko. Co stříhat? Nějaký videjko? Tak určitě to napište do komentářů. No, ne. No, je to takový. Koby to bavilo, tak to ať pustá. Je to prostě dobrý. Můj kámoš říká tomu tušky. To jsou pera. Penrun. No neumí asi anglicky. To je můj spolužák, jako on. Když ho znáte, tak je to Matyáš Peca. A Matyáše Doležího taky znám a ten je blbej. Prostě. No,
tě dám tu školu. A pokud budu dneska na místě první, tak doufám, že budeme mít Google, aby jsme mohli... Já chci dneska tu YouTubeovou mám. Vám to mě ukážu. Nikdo nemá tu moji. Co divím. Yes. A tady si dáme hrozně penízku. Yes, yes. Papej, papej. Guma. To není moc zajímavý, ale... Prostě, ta hra, jsem říkal zrovna, že budeme první, to je pravda. No. Já nevím teď, kolik stojí ta, tohle Twitterové, jo, 850, okej. Teď docela dost. No, tak to nevím, jestli za tenhle díl dáme, ale myslím, že jo, to zvládne. To jsem jenom zvládne. No a sakorky. Yes, jsou. Yes, hoši. Čau, čau. Já jsem tam byl, ještě. Dík. Děkuju, dámo. Jste nejlepší. A... Prostě... Já nevím, co mi na tom tak baví. Další sekírky. Zabijeme se na ně. Jasný. Mě sekírky nikdy nešly. No a mě se tady vypadlo natáčení, takže jste mě se neviděli. A jdeme dál. Já to když tak spojím ty videjka. Vy jste viděli to. Ale to nemá ani, já to vím. Já to vím, jo. Já vím všechno. Lidi, proč? Jo, až tohle dojedeme ten race. Tenhle. Tak, nebo se zabijem. Tak dáme konec videjka, protože... Jako už natáčím hodně dlouho a nechtěl bych to prohrát, ty parchanta. No nechtěl bych prohrát jako ty bohy. Já jsem tady, no možná, no bude mít 10 minut, ale to nic neovlivním, no. Co ti vypnu natáčení? Blbý. Co se dívat na natáčení? Blbý. Co nejvíc, money? Money. Jo, zabusím ty notičky. Ní, druhej. Ježiši. No, tak. Tohle přesně bude ode mě vše. Tak zatím čau.